zase s Brusunovou Fantastic formulou. Platinum Fantastic Results má zcela nové složení. Díky jeho obsahu světelných komponentů... Piči Filipe, děláš si píču? Celé měsíce tady jen válíš, vole. 0 zakázek si vzal. Však to máme nastavený, ne? Do prdele. No, já vím. Kurva, dlužíš mi prachy, vole, neplatíš mi nájem. Nic tu neděláš a ještě si to evidentně ani nevážíš. Hele, je to na tobě. Buď uděláš nějakou prácičku a dáš mi prachy, anebo můžeš jít do prdele. Tak tebe ne. To si dělají prdel, ne, ty vole. Říkám ti, musím ti fakt doporučit ten nový strip club na náměstí. Mají tam fakt luxusní kurvy. Ježiš, to je kreten. Jo, ale slušnou šlapku si značil, no. Nechceš, abych jí zaučil? Kde jsi kurva byl celou dobu? Jasně, jasně. Ale dneska musím výjimečně do obchodu. V podniku nám začaly docházet dětský olíčky. Jo, ochránce nebude vadit, když přijdu díl. Kurva. Kurva. No, co chceš? No čau, jak se teda rozhodl? No, zrovna na něčem dělám. No tak dobrý, vidíš, že to jde. Hele, pokud tě trápí tam ty věci, tak s tím si nedělej hlavu. Jo, já se ti ještě ozvu, jo? OK, tak to... Jo. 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 Vážně jsi, ty tupej kriple, myslel, že jsem si tě tam venku nevšimnul? Vážně jsi myslel, že jsem se na tebe nepřipravil? Ty špeku.
Vážně jsi myslel, že někdo jako já si nevšimne takový svině, jako seš ty? Ty vole, co tady děláš? Našel jsem tě podle té fotky, ale když jsem tě tady viděl, tak a přijel jsem pro tebe. Potřebuješ pomoc. Proč jsi se radši nevybral nějaký děcko? Ty myslel, že to zvládneš? To by bylo jednodušší. Přijde ti to normální? Jseš nemocnej? V klidu. Tak mi teda řekni, co je špatně. Neboj, jenom o to trošku štípne. Vždyť je to jenom malý kluk.